Hledáte bydlení v dojezdové vzdálenosti do Brna? Místo pro vaši rodinu a třeba i podnikání? Vítám vás v Zakřanech, kde bych vám ráda představila prvorepublikovou vilu. Pohodlně se usaďte a nasejte její atmosféru. První zmínky o vile jsou z roku 1909, kdy se žádalo o stavební povolení. Kopii samotné žádosti a vyjádření pana starosty najdete zarámované ve vile, podtrhují jejího ducha. Původní vila se skládala ze tří samostatných jednotek. Dvě v přízemí a jedna v patře. Třetí majitelé změnili dispozici domu ze tří samostatných jednotek na dům vhodný k bydlení pro rodinu. Současní majitelé provedli celkovou rekonstrukci v roce 2015, při které jim byly inspirací právě stavební plány z roku 1909. Podařilo se jim propojit čaro prvorepublikové vily s komfortem moderního bydlení. Vila má krásných 100 let a má dochované původní prvky, jako oblé zdi, dveře a vysoké stropy. Kouzelná, co říkáte? Pro více informací navštivte webovou stránku nemovitosti vilazakřany.cz. Jsem Alena Homolová, vaše rodinná makléřka.